Tak, já vás opět zdravím po pauze na oběd. Doufám, že jste se všichni stihli najíst a stihli jste se i včas vrátit. Teďka z tématu kybernetické bezpečnosti trošku odbočíme směrem k, řekněme, informační bezpečnosti, bezpečnosti informačního prostoru. Další řečník je můj bývalý kolega Jakub Kalenský, v současnosti působí v Think Tanku Atlantic Council a jeho přednáška se jmenuje 4 linie obrany proti informační agresi, co vše je možné proti dezinformacím dělat a co neděláme. Tak a teď tímto ti předávám slovo i mikrofon. Děkuju. Já bych tam měl mít nějakou prezentaci snad. To odemřem tady na to, nebo? Jo. Výborně, tak jo. Tak jo, dobrý den. Jak už Jirka pravil, já vám toho o kyberu moc neřeknu. Ale protože teda NÚKIB má kromě kyberu i informační bezpečnost, tak to je asi ten důvod, proč tady jsem. Působím v Digital Forensic Research Lab, DFR Lab, což je součást Atlantic Councilu, americký think tank, základna v DC, ale máme lidi po celém světě. A to je teda moje jméno, Jakub Kalenský, dělal jsem novináře. V roce 2015 jsem šel pracovat do Bruselu, do nově vzniklého týmu pro boj s ruskou propagandou s názvem EastRadCom. A tam jsem vlastně vedl kampaň EU versus Disinfo. A od roku 2018 jsem teda tady, kde stále pracuji vlastně na dezinformacích, převážně na ruských dezinformacích. A to, o čem chci mluvit, jsou vlastně protiopatření proti dezinformacím. Jo, já doufám, že vám nebude moc vadit, že ta prezentace je v angličtině. Myslím, že tady určitě většinou s tímhle jazykem nebudete mít problém, ale budu se pokoušet mluvit česky a kdybych někdy česky nemluvil, tak se omlouvám, no. Ale snad to půjde. A jde vlastně o 4 linie obrany, které ta protiopatření můžou být udělaná jak vládama, tak politikama, tak neziskovkama, tak think tankama a dalšíma aktérama. Jde o to, že když třeba žijete v zemi, kde máte premiéra nebo prezidenta, kteří vlastně s těmi dezinformacemi nic moc dělat nechtějí, protože vlastně spíš sami šíří, což je takový trend, který je v poslední době docela oblíbený na obou stranách Atlantiku, tak vlastně tu roli musí převzít někdo jiný, že? když to nedělá vláda. Takže buď teda organizace typu NÚKIB, anebo aktéři v nezisku, v médiích a v dalších. No. Jako tu fakt nejtěžší práci, my ji máme dost těžkou určitě, v Americe ji mají taky dost těžkou, ale nejhorší to asi budou mít třeba kolegové v Maďarsku, kde už vlastně ten boj proti dezinformacím je opravdu vytěsněný do posledních segmentů neziskového sektoru. A ty 4 linie jsou takovéhle. První z nich je naprosto nutná a pořád ji neděláme dost, dokumentace té hrozby. My pořád vlastně nemáme odpovědi na některé základní otázky o té dezinformační hrozbě, dostaneme se k ním. Druhá linie obrany je navyšování povědomí o té hrozbě. Jestliže v té první linii se snažíme o to, abychom o té hrozbě věděli víc, tak v té druhé se snažíme o to, aby o té hrozbě vědělo víc lidí. Protože tohle je zrovna jedna z těch hrozeb, kde vlastně chceme, aby lidi o tom věděli a věděli, co se s tím dá dělat. Třetí linie je opravování těch slabin, které informační agresoři zneužívají, které budou vždycky velmi specifické pro to dané publikum, to zneužívání rasové otázky, jako jsme to třeba viděli před volbami 2016 v Americe, asi nemůžete úplně odehrát v rasově homogenní zemi, jako je Česká republika, ale máme tady jiné dělící linie, Praha versus zbytek republiky, mladí versus staří, lépe vydělávající. Jo, přijel jsem z Prahy a budu spěchat na vlak zase zpátky, ale tím vás nechci jako nějak provokovat. No. A čtvrtá linie, my musíme ty informační agresory trestat. Tohle je věc, která je bohužel nejvíc politicky citlivá. Zejména když jsem byl v Bruselu, tak tam jako v podstatě už jenom pouhý nápad na to, že bychom měli potrestat aktéra typu Rusko, to by tam vzbuzovalo fakt jako vlasy na hlavě nebo
u těch lidí, kteří je měli ještě. Není to bohužel úplně snadný. Je to ale jediná věc, která toho agresora zastaví. Jo? My když prostě můžeme o tom vědět sebe víc a můžeme mít sebe lepší komunikační kampaň, můžeme se i snažit opravit ty slabiny, ale dokud nic neuděláme s tím, že těm Rusům nebo Číňanům nebo Iráncům necháváme volný pole působnosti, tak oni prostě budou pokračovat, jenom se budou adaptovat na nové podmínky, což je přesně to, co vidíme v posledních letech. Takže já se pokusím ty čtyři linie popsat v trošku větším detailu a pokusím se je popsat tak nějak, abychom ještě teda před tím už zmíněným vlakem měli aspoň nějakou část na diskuzi. Ta první linie, dokumentace té hrozby. Asi nejlepší by bylo, aby to systematický monitoring dělali vlády, ale bohužel v mnoha zemích se tak neděje. Proč by to bylo nejlepší? No protože jako sice média to občas můžou udělat celkem dobře, ale je to přece jenom činnost, která je jako dlouhodobá, trvá to, zabere to strašných zdrojů, to monitorování dezinformací. Čili na něco takhle setrvalého, co je takhle náročný na zdroje, finanční i lidský, asi by bylo nejlepší, aby to dělali vlády, ale bohužel ne všude máme takovou situaci. Ty další aktéři, kteří to můžou dělat, to tam máte vypsané na té levé straně. Loga jsou příklady vlastně organizací, které něco takového dělají. Kremlin Watch, to je tady v České republice Evropské hodnoty. Ale máme tady třeba i ty český elfy, který vlastně dělají něco podobného, monitoring dezinformačních kanálů, myslím, že ho dělají výborně. My to určitě trochu děláme v tom DFR, lebo ukrajinský Stopfake, to byli pionýři vlastně tady té práce. Napravo od nich vidíte logo estonské služby Kapo, která patří opravdu mezi nejlepší služby, co se týče nějaký reakce na ruský dezinformace a myslím, že vždycky, když se snažíme mluvit se zástupci třeba BISky, jakože by měli trochu víc komunikovat a trochu víc vysvětlovat, co dělají, aby o tom lidi víc věděli, tak za příklad dáváme právě Kapo, protože jako výroční zprávy jejich, které jsou i v angličtině, pravděpodobně tam tuší, že v estonštině se je moc lidí nepřečte, tak ty zprávy jsou prostě úplně uchvatný příklad toho, co všechno vlastně tajná služba může zveřejnit a jak může připravit obyvatelstvo na ty hrozby, které máme spojené s tou oblastí, která patří spíš do tajných služeb. Tam vlevo dole litevský armádní stratkom, který vlastně v Litvě pravděpodobně bude tuto hrozbu řešit nejsystematičtěji. Mimochodem nám to malinko poukazuje na to, jak si s tím často vlády nevědí úplně rady. Jo, ten tým, ve kterém jsem pracoval já, to bylo v European External Action Service, což je vlastně evropská diplomatická služba. Tady v České republice nám to dělá, nebo jako první vlastně na tom začalo pracovat CTHH, Centrum pro boj s terorismem a hybridními hrozbami, což je vlastně zase na ministerstvu vnitra. V Litvě vidíme, že se o to stará armáda, pak spousta takových týmů je pod premiérem nebo pod prezidentem. Málo si s tím ty vlády vědí rady. Je to jeden z těch důvodů, proč se tomu vlastně říká hybrid, protože nejenom, že to je na pomezí jako války a míru, ale je to i tak trochu na pomezí těch našich tradičních institucí, které už pomalu přestávají odpovídat té nové realitě. A monitoring těch dezinformačních kanálů my potřebujeme dělat jak v zahraničí, tak i u těch domácích, prostě, abychom jako nepletli dohromady to, co bohužel se v té debatě docela často stává, že si někdo myslí, že když jako nějakou lež šíří český dezinformační kanál, že to je česká lež. No, oni jako velice často ve středu jenom šíří něco, co v neděli bylo na ruský státní televizi. Pokud nesledujete prostě ten dezinformační základ, tak to jako nevíte. Čili ten monitoring právě musí být celkem obsáhlý, proto ty zdroje jsou celkem... Je to fakt náročný na zdroje a vlastně nikdo to nedělá pořádně. A to je důvodem toho, co tady jako píšu vlevo dole. My vlastně do dneška nevíme, jako kolik kanálů šíří dezinformace, kolik těch sdělení denně vychrlí, vůbec jako nemáme ponětí. A pořádně nemáme ponětí ani na kolik lidí denně zacílí a kolik lidí denně přesvědčí. Nemáme pravidelné průzkumy veřejného mínění, které by nám říkali, že počet lidí, kteří věří tomu, že Skripal se otrávil sám, nebo ho otrávila MI6, nebo Mossad, jako, jakým způsobem se to vyvíjí v čase, kolik lidí jako věří tady těm dezinformacím. Nemáme ta čísla. Jako, kdyby to odpovídalo fyzické válce, tak jako, asi bychom byli trochu zděšený, že nevíme, jestli protivník má 3 tanky, anebo 300, a jestli denně zabije 500 lidí, anebo 500 tisíc.
A my přesně tyhle informace nemáme v informační válce. Monitorovat nejenom ta klasická média, ale potřebujeme monitorovat i ten jako nově vzniklý prostor, což jsou nejenom sociální sítě, ale jako spousta lží, což vy tady v Čechách znáte velmi dobře, se šíří třeba i po e-mailu. V Indii nebo v Brazílii extrémně populární WhatsApp, v Ukrajině populární Telegram. Potřebujeme, aby to někdo monitoroval, což jako bude znít malinko jako velký bratr, kdyby nám to měla monitorovat vláda, proto třeba v mnoha zemích jako to vlastně dělají ty neziskovky, třeba tady u nás v České republice to dělají ty čeští elfové. Ale my potřebujeme vědět, co se tam odehrává, pokud nevíme, jako, že se tam šíří lži o tom, že muslimové nás tady chtějí vyvraždit, tak vlastně pak možná nebudeme úplně chápat, proč pan Balda udělal to, co udělal. No a právě potřebujeme měřit i vliv těch dezinformačních operací, což se dá dělat třeba přes průzkumy veřejného mínění. Ukrajinská Detektor média, myslím, že tohle to bylo v roce 2016 nebo 2017, takhle měřili, kolik lidí věří ruským médiím. Vylezlo jim něco jako, že 1%, protože samozřejmě Ukrajinci vědí, že jsou ve válce s Rusy a vědí, že ta válka má i informační rozměr. Takže jako 1% lidí vám řekne, věřím ruským médiím. Jo, ale pak se jich zeptáte na ty messages, které ty ruský média šířejí a vidíte, že to je třeba třetina nebo dvě třetiny lidí. Jo, je to podobné, jako když vám lidi řeknou, že nečtou Blesk, no ale pak jako prostě přesně vědí, s kým chodí. Že jsem chtěl říct Bartošová, ale to už s nikým nechodí, no, tak nějaká jiná celebrita, no. Pardon, to bylo nevkusné. No, to rád slyším, že nevkusný humor se v Brně může, to je dobře. Jako je to problém, protože jako fakt spousta lidí věří těm sdělením z těch dezinformačních portálů, přestože vám budou říkat, že v životě nebyli na Protiproudu, v životě nebyli na Aeronetu. Jo, ale taky to jako mohli vidět někde na Facebooku, mohlo jim to přijít chain e-mailem, mohl jim to říkat jenom známej. Ta informační kampaň fakt pracuje trošku složitěji, čili já jsem vždycky dost skeptický, když vidím nějaký lidi, jak měří jako retweety nějakého dezinformačního sdělení a řeknou, no tak tohle mělo dopad jako 50 tisíc lidí, tak to je nic. No blbý je, že ten tweet pak jako někdo někomu zopakuje v hospodě, že jo. Posílají si to lidi přes otevřený, zavřený kanály a jako fakt to má, může to mít jako daleko větší vliv, než vyčteme z nějakých dat o sdílení. Ta druhá linie obrany, musíme navyšovat povědomí o tom, co se v tom informačním prostoru děje. Ono to dělá spousta těch týmů, který jsou tady, nejenom, že vlastně monitorujou, ale oni to ještě i komunikujou. Kdyby to nekomunikovali, tak vám o nich tady nemůžu vypravovat, protože o nich nevím, ale tak tady ty právě mají ty svoje produkty veřejně, čili díky tomu vlastně víme, co se děje. Ale dá se to dělat i trošku víc jako zavřeně. Tohle je příklad MSB, to je švédská Civil Contingencies Agency, agentura, která je pod jejich ministerstvem. Oni mají vnitro a spravedlnost dohromady, takže pod tady tím vnitro spravedlnostním ministerstvem tahle ta agentura, která řeší různé krizové situace. Myslím, že 2017, nebo kdy to tam měli ty ohromné požáry, tak třeba řešili tohle. Ale právě řeší i třeba informační vliv. A oni mají prostě vyrobili takovýhle hezký handbook pro státní správu, jako jak máte odkomunikovat lidem ve státní správě, jak fungují vlivové operace a jak fungují dezinformační hrozby. A tohle to je jako docela důležitá věc. My potřebujeme ty klíčové publika, mezi nimiž rozhodně státní úředníci jsou, na tuhle hrozbu připravit, no, aby nám právě jako státní úředníci nebo politici nešířili nějaké dezinformace, třeba jenom nevědomky, že jo? Jako třeba, že já nevím, Novičok byl vyrobený tady, nebo takovýhle věci. A potřebujeme ale připravit taky jako další kritické segmenty populace. Tady právě třeba už fakt narážíme na to, jak se ty jednotlivý publika od sebe lišejí. Když ve Švédsku tahle ta MSB půjde dělat tréninky do newsroomu, tak to bude úplně v pohodě, protože vládní instituce ve Švédsku mají poměrně jako vysokou důvěru mezi občany. Neumím si úplně představit, jako že v Čechách by to bylo takhle snadné, protože tady ty vládní instituce nemají tak vysokou důvěru, čili tady by asi bylo víc na místě, aby to dělala třeba nějaká neziskovka. A jsem si naprosto jistý, že i když si umím představit, že třeba jako zrovna třeba NÚKIB se ještě nestihl zdiskreditovat, že jo, tak ten by to třeba mohl dělat, takovýhle tréninky. Ale jako jsem si naprosto jistý, že třeba v zemích jako Ukrajina nebo Moldova, tak jako tam by žádní novináři fakt nechtěli poslouchat jako státní instituci, protože jim prostě nevěří.
Čili tady občas prostě nezisk musí suplovat tu roli, kterou v zemích, kde vláda celkem dobře funguje, což teda Švédsko je, může zastávat vláda. Když se vám povede navýšit to povědomí o té dezinformační hrozbě do dostatečně širokého publika, tak pak se můžete dostat k tomu, že se vám povede jako Litevcům zabít dezinformace ještě předtím, než se stihne rozšířit. Možná některý jste slyšeli o takzvaném případu kauza Líza, to bylo v Německu v roce 2016. Jeden ruskojazyčný blog začal šířit, že nezletilá holka byla znásilněna migrantama, nezletilá ruská holka, žijící v Německu. A přestože to německá policie dementovala, i když teda třeba s nějakým dvoudenním zpožděním, což v informačním prostoru je už samozřejmě jako strašně moc času, tak přestože to policie dementovala, tak ty ruský média to dál šířili a vyvrcholilo to až jako diplomatickým incidentem, kdy vlastně minister zahraničí Lavrov obvinil Angelu Merkel, že zametá problém pod kobercem a jako, že musí chránit našu děvočku Lízu. Téměř přesně rok na to se něco podobného stalo v Litvě a skoro nikdo o tom neví. A nikdo o tom neví proto, že Litevcům se to podařilo vyřešit ještě předtím, než se ta story rozšířila a než to byl problém. A fungovalo to tak, že v momentě, kdy se ta story objevila někde na litevském venkově, tak starosta kontaktoval ten armádní stratkom, což ale jako předpokládá situaci, kdy i starosta nějaký 2000 vesnice je tak dobře vytrénovaný, že když vidí story, která smrdí, tak kontaktuje tady ty lidi. Jo, to je extrémně vysoká úroveň uvědomění o hrozbě, kterými se fakt jako neblížíme ani náznakem. A většina Evropy teda, my vlastně na tom nejsme v Evropě ještě vůbec jako nejhůř, jsme spíš tak v průměru, ale tak kontaktoval ten armádní stratkom a ten armádní stratkom tu story vlastně dokázal rozklíčovat během asi 36 hodin, zjistili, že ten mail, ze kterého informace o znásilněný holčičce byl poslaný, byl založený někdy teprve před dvouma dnama v zemi mimo Evropskou unii, což teda v Litvě trošku napovídá, jako odkud to asi bylo, a že ta holčička neexistuje v tom sirotčinci, ze kterého tvrdí, že ji tam nikdo nezná a tak. No a v momentě, kdy se to začalo objevovat na sociálních sítích, tak oni alertovali všechny newsroomy a všechny státní úředníky a místní autority právě typu těch starostů a radnic. Čili první story v médiích nebyla malá holčička údajně znásilněná německýma vojákama. Tam šlo o Enhanced Forward Present Exercise NATO a ten batalion, který to vede, jsou Němci. První story nebyla, že Němci znásilnili holčičku, ale první story v médiích byla další informační atak na Litvu, pravděpodobně z Ruska. A to jste už v úplně jiný informační situaci. Vy už jako nemusíte vyvracet lidem, že to, čemu věřili předevčírem, je blbost, což je vždycky strašně složitý. Lidi nechtějí přiznat si, že věřili blbosti. Ale vy už ten první dojem vlastně vytváříte správnej. To je taková success story, kterou jako zmiňuji rád, akorát právě musíme si uvědomit, že zatím jsou fakt jako roky a roky dření a ohromně silného politického mandátu pro ten armádní stratkom, který prostě objel celou Litvu a vypravoval jim, jak to funguje. To navyšování povědomí se dá dělat jako strašnou spoustou projektů, produktů. To vlevo nahoře, to je NATO's Stratcom Center of Excellence, centrum excelence, který sídlí v Rize, v Lotyšsku, a na strategickou komunikaci. Oni se soustředí na to, že publikují takový ty 60-stránkový PDF-ka, který jsou ohromně akademicky důkladný a jsou tam strašně důležité informace, které v této místnosti si přečte jeden člověk. My jsme se soustředili víc na to, co vidíte tam jako vpravo nahoře, že informace tady z těch 60-stránkových studií jsme překládali do článků s idiotskýma ilustracema, aby na ně klikali lidi na sociálních sítích. Čili jsme se snažili ty úžasně hodnotné informace předkládat způsobem, který zasáhne trochu víc lidí. A jako úplně jedna z nejlepších věcí, to je ten pán dole, zase teda Litva, mimochodem, držíte se tam, naráží na to, co říkal Medvěděv, když nějaká důchodkyně se ho ptala, jako kdy jim dorazejí důchody a Medvěděv, držitel několika sídel a vilí, řekl, že prachy nejsou, ale vy se držte, držíte se tam. Jako no. A to je člověk, který má takovou týdenní show ve stylu Johna Olivera, čili opět zasáhne úplně jiný publikum, než vy zasáhnete, když komunikujete jako vláda nebo když komunikujete jako neziskovka. A
A tam se dělá prostě týdně srandu z ruské propagandy, což je velice jednoduchý, protože oni fakt produkují story, ze kterých se dá dělat sranda. Jo, typu za ukrajinskou armádu bojují nacistické zombies a takovýhle věci, což mimochodem šíří oficiální televizní kanál ruské armády. Jo. To není jako, není to žádný neoficiální kanál, nebo jeden frajer, který dostal takovou ruskou Emmy za nejlepší vzdělávací pořád, říkal něco jako, že Američani instalují v Evropské unii na vedoucí pozice geje, aby právě jako gejové mohli s nás adoptovat ruský děti a měnit jim pohlaví a dělat na nich jako ty své hnusné věci. A to je jako teda v Rusku mainstream, to není úplně jako náš protiproud, kde teda najdete úplně stejné věci, ale tam je to mainstream. Čili oni jako dodávají toho hrozně moc, ale tady ty lidi, že jo, typu právě nějakého litevského Jindry Šídla, oni jako nebudou úplně trávit prostě 40 hodin týdně právě tady s těma bláznama, který tohleto šíří, že jo. Takže někdo jim to právě musí namonitorovat, někdo jim to musí přečvejkat, čím se dostáváme teda zpátky zase k té první linii. Ale je právě potřeba myslet na to, že potřebujeme teda zasáhnout co nejvíc, co nejrůznějších publik. Jo? Občas některé vládní instituce si myslí, že teda vydali jsme tiskové prohlášení a máme odkomunikováno. No jako úplně ne, no, právě, protože ono to nezasáhne moc lidí. Další třetí linie je to opravování těch slabin, které dezinformátoři využívají. A ty slabiny se fakt budou lišit publikum od publika. Některý z vás možná říká něco jméno Ladislav Bitman, člověk, který pracoval jako, myslím, že dvojka v STB, byl zodpovědný za dezinformační operace a po 68. uprchl do Spojených států, kde ho tamní agentury debriefovali a pak trávil zbytek života přednášením. A ten přirovnával dezinformační operace, nebo dezinformátora přirovnával ke zlýmu doktorovi. Ten zlej doktor udělá co nejpečlivější diagnózu svého pacienta, zjistí, co všechno s ním je špatně, která slabina je nejhorší, a tu se snaží zhoršit. Čili když máte v Americe jako největší pnutí kvůli rase, tak prostě rozvedete tady ty rasové otázky. A to jsou věci, které nedělali poprvé před těma volbama 2016. To dělali prostě v 40., 50., 60. letech. My jsme tady měli takovou tu story o černý sanitce, která unáší děti na západ a prodává je na orgány. No jako to je věc, kterou KGB zasadila do Latinské Ameriky taky už někdy jako po druhé světové válce. A šlo tam zase, že o Američany, kteří kradou děti. Buď v té Hispánské Americe, nebo ve Spojených státech se to šířilo s tím, že kradou černý děti na orgány. Tady u nás to je fakt asi nejvíc teda mladí versus staří, to je věc, do které jako hodně jedou i někteří naši politici. Víc na východ od nás, my Češi jsme celkem takový jako liberální, takže u nás tohle to nemá až takový úspěch a zasáhne to tak maximálně lidi z toho myšlenkového trustu bývalého prezidenta, ale víc na východ od nás hrozně fungují ty LGBT témata, jo, čili Západ z vás nadělá geje a pedofily. A jedna elegantní cesta, jak vlastně tady ty slabiny můžete opravovat, to nám ukázali ve Skandinávii. Sputnik otevřel všechny čtyři severské služby ve Finsku, v Dánsku, ve Švédsku i v Norsku. A během 2-3 měsíců to museli zavřít, jak tam vidíte na jednom z těch tweetů, že už to bude jenom v angličtině, protože to prostě nikdo nečet. A hypotéza je taková, že tady v těch zemích je tak vysoká úroveň znalosti angličtiny, že vy, když chcete číst jako zprávy ze zahraničí, tak si odevřete CNN nebo BBC a nepotřebujete Sputnik napsaný špatnou finštinou. Oni samozřejmě neměli úplně moc rodilých mluvčích, což je mimochodem věc, kterou už jako napravují a teďka poslední rok v Africe se hodně soustředili právě na to najímání místních lidí, aby už neměli ty problémy s jazykem. Ale právě jako ta pracovní hypotéza, tohle bylo myslím v roce 2016 nebo 2017, když se to stalo, byla taková, že tam je tak dobrá znalost těch cizích jazyků, že oni prostě nepotřebují nějaký neznámý médium a radši otevřou důvěryhodný zahraniční portál. Jednou z takových slabin, o kterých se často mluví, mediální gramotnost. Já jsem byl zrovna v Bruselu, když ministryně Valachová říkala, že to není problém a že to nebudeme řešit. Tak to jsem si nebyl úplně jistý. Ale, což je teda mimochodem skvělá věc, ale
Občas uvidíte lidi, a to jsem zase teda zaznamenal jednoho čerstvého českého europoslance, který říkal, že jako tohle je jediný řešení a nic jiného dělat nesmíme. No jako to je taky pitomost. Jo? Nejvyšší mediální gramotnost v Evropě a tím pádem na světě je ve Finsku. Ve Finsku samozřejmě mají problém s ruskou propagandou. Jessica Aro o tom psala finská novinářka už od roku 2016. Její kniha bude vycházet v edici Deníku N, tak to si pořiďte, bude to dobrý čtení. Samozřejmě mají ve Finsku problém s ruskou propagandou. Ona se tam nesoustředí tolik na nějaký témata typu mladí versus staří, protože tohle tam není úplně topik, ale soustředí se tam hodně na takovou jako personalizovanou dehonestaci. Asi zjistili, že prostě, že jo, když vy jako Čechovi napíšete na Twitteru, ty jsi ale blbec, tak Čechovi to bude jedno. Zatímco ten Fin se zamyslí, jestli teda fakt není blbec. Jo? A jestli náhodou ten účet Mikael 4732 nemá pravdu. A tohle to tam prostě funguje daleko líp než u nás. A ta očerňovací kampaň třeba právě proti Jesice, kterou tam ještě v jednom slajdu zmiňuji, myslím, tak to byla asi úplně nejhorší věc, kterou jsme zaznamenali v zemích Evropské unie. Samozřejmě lidi, kteří pracují na ruské propagandě v Ukrajině nebo v Rusku, to mají stokrát horší, ale v Evropské unii jsme asi nezaznamenali takhle agresivní dehonestaci jako u Jesiky. A lidi tomu věřej. Jestli se musela z Finska na nějakou dobu odstěhovat, protože prostě dlouholetý známý se s ní přestali bavit. Čili jako nemůžeme si myslet, že mediální gramotnost je všespásná. Je to 100% věc, kterou máme dělat, je to důležitý, ale není to všespásný. Další slabina, kterou musíme opravovat, to je věc, na kterou se hodně soustředí třeba Evropská unie. To je samozřejmě tlak na sociální sítě, kteří rozhodně jsou jedním z těch jako velkých multiplikátorů těch dezinformací. A tam je toho hodně, co mají udělat a strašně málo toho, co by vlastně už udělali. Bylo třeba pro mě úplně šokantní, že Russia Today ještě loni dostala 400 000 doporučení na YouTube, jejich video o Mueller Report. Jako asi, vy, co trošku znáte ruskou propagandu, asi si umíte představit, co bude ruská televize říkat o Muellerově zprávě. Že tam vůbec nic není o stycích jako Trumpa s Rusama, vůbec nic tam není o vměšování a tak. A YouTube tohle to prostě doporučuje na své platformě bezmála 500 000krát. Další věc, kterou sociální sítě a některý už teda s tím pracují, by měli pracovat, to je to masové přeposílání, které třeba v Indii, to je tam napravo, vedlo k několika případům lynčování, kde se prostě o nějakým člověku rozšíří přes WhatsApp kanály, že znásilnil nezletilou, no a ten dav ho prostě přijde umlátit, no, když to vidí dostatečně velké množství lidí. V momentě, kdy prostě tu dezinformaci rozšíříte mezi milion lidí, tak stačí, když přisvědčíte už 10, že jo? Tam nemusíte mít úplně vysokou úspěšnost. No a musíme taky líp bránit to, čemu se říká soft targets, no, což jsou právě přesně takovýhle lidi jako Jessica Aro, který dělají investigace o tom, co ty ruský nebo proruský aktéři dělají. Oni natáčeli nějaký video, kde jí parodovali, tančila tam v nějakým dešti z dolarů, jako mezi vlajkama NATO, v bikinách samozřejmě teda. Vyhrabali někde nějaký její starý záznamy od doktora a zveřejňovali je, posílali nějaký dezinformace o ní, nejenom zaměstnavateli, ale ještě jako celý vládě a celému parlamentu. Jako fakt několik let to trvalo. Některý za to už byli odsouzený, jeden snad je ve vězení, jeden je v Moskvě a jeden je, myslím, na Donbase a nějaký proces ještě běží. No a jedna slabina, kterou prostě taky neopravujeme úplně dokladně, je jako potřebujeme, ono to trošku souvisí s tou druhou linií, navyšovat povědomí o tom, co se děje, ale my prostě musíme trochu líp znát, jakýma vektorama ty dezinformace působí a jaký zbraně vlastně používají. A jako hrozně málo vidíte politiky nebo decision makery, aby řešili něco jiného než sociální sítě. To je skvělý, že jo? Protože můžete v Bruselu říct, ty zlí Američani nám tady vlastně dělají dezinformace svýma Facebookama, ale aby jako řešili, že
tady máme jako třeba na Hradě člověka, který šíří ruský lži a zasáhne tím daleko víc lidí, než třeba Twitter v České republice. To už úplně nedělají. Neřešejí prostě, že tady někdo pořádá konference, na kterých bude šířit typický ruský lži a je schopný se s tím dostat třeba i do parlamentu pod záštitou jednoho z těch poslanců, že, z SPD, který se bojí mikrovlnek a takovýhle lidi. Že. Tak ty jsou schopný prostě i na půdě parlamentu uspořádat konferenci o tom, že Ukrajinci jsou fašisti a Rusové v životě nikomu neublížili. A tohle jsou věci, které prostě musíme řešit taky. Je to slabina, kterou ty informační agresoři zneužívají. Děláme s tím toho hrozně málo. No a poslední linie obrany, musíme něco dělat s těma agresorama, aby to neměli tak jednoduchý. Že? To, čemu se říká naming and shaming, což nevím, jestli jako se dá úplně dobře přeložit, jako pojmenovat někoho a zosudit někoho nebo tak něco, ale já si pamatuju, když vyšel ten článek Czech President is Russia's Trojan Horse, že to tady v Čechách bylo ještě vlastně přijímaný celkem kontroverzně. To vyšlo v roce 2016 a pár novinářů, teda Jakubovi Jandovi, nadávalo, že se zbláznil a tohle to nejde říkat. Jo. 5 let poté teda už se to snad přijímá celkem jako fakt, doufám. Ale někdo musel být první, kdo to řekne. A tohle je věc, kterou teda samozřejmě asi nemůžou dělat vládní týmy, ty to nemají úplně jednoduchý v tomhle směru, ale potřebujeme, aby to někdo udělal, protože dokud se to neřekne, tak ten člověk bude vnímaný jako legitimní hlas v té debatě, což prostě není. Miloš Zeman, když opakuje po Lavrovovi, že ukrajinská krize je jenom chřipka a ruský vojáci tam nejsou, tak to není legitimní hlas v debatě, prostě není. Bohužel ne. Jak jsem říkal, že tohle to je nejvíc jako politicky citlivý. Tam vidíte příklad jako z OBSE, Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Tam mají takovou funkci nějaký zmocněnec pro média a pro svobodu slova. No už po druhý za sebou to je člověk, který nevím, jestli je na výplatní pásce Ruska, to bych jako obvinoval bez důkazů, to nechci, ale neumím si představit, jak jinak by se choval, kdyby byl. Předtím to byla Dunja Mijatovič, teďka to je tenhle ten pán a ten prostě jako nadával Estoncům, že se rozhodli zakázat třem ruským reportérům vstup do země. Jo, prostě Estonci je vyhnotili jako nebezpečí národní bezpečnosti, do toho jim OBSE nemá co kecat, ale on tam argumentoval nějakou, že svobodu slova, svoboda médií. Ne, tohle nejsou média. Margarita Simonian, šéfka Russia Today, sama říká, že tohle to je ministerstvo obrany v informační oblasti. Jako, to, žádný médium vám tohle o sobě neřekne, skutečný. Dmitrij Kiseljov, hlavní ruský propagandista, který tý Simonian dává úkoly, tak ten popsal práci novináře, jako, že to je taková levnější alternativa zabíjení lidí. No. Dneska už je moc drahý zabíjet lidi, že? Lepší výcvik a lepší brnění, nebo co to teďka nosejí vojáci. A on prostě řekl, že když někoho umíte přesvědčit, tak ho nemusíte zabíjet. Jako. Novináři tam dostávají medaile od ministerstva obrany za účast ve válce v Sýrii, ne za nějaké reportování, jako. Za účast ve válce. Čili tohle nejsou média a podle toho se k ní máme chovat, no. Ale je to bohužel pořád ještě třeba tady Organizací pro bezpečnost a spolupráci v Evropě vnímaný jako kontroverzní. Naštěstí Spojené království si z toho nic nedělalo, takže když měli konferenci o svobodě slova, tak prostě řekli, že tam Russia Today nebude a nazdar. Další věc, kromě toho, že teda je musíme jasně pomenovat a můžeme s nima odmítat spolupracovat, my je můžeme sankcionovat, což je zase věc, kterou neděláme. Jo? Takže na sankčním seznamu Evropské unie je sice Dmitrij Kiseljov, to je člověk, který třeba říká, že gejové by neměli darovat orgány, že jejich srdce by měly být spálený, nebo že Rusko udělá z Ameriky kupičku radioaktivního popela, tak ten teda jako se na sankční seznamy už propracoval, ale před ním má svoji show Vladimír Solovjov a ten má vilu na Lago di Como. A to je člověk, který šíří úplně ty samé věci. Ukrajinci fašisti, Evropa dělá z Rusů pedofily, šíří barevní revoluce, etc., etc. A poté, co to doříká, tak jde nasednout na letadlo a jede do Itálie. Přesvědčí Rusy o tom, že mají nenávidět celou Evropu a pak si jede do Evropy užívat teda tu lepší kuchyni a lepší přírodu. No. Americké korporace reklamy na rasistickém televizním kanálu. To je jenom jeden příklad toho, co je vlastně vidět v té tabulce tady dole.
Já jsem tady tu prezentaci jsem montoval loni, takže tam jsou data za 2017 a 2018, ale v roce 2019 se to taky moc nezměnilo. Mezi těma největšíma dárcema reklamy, jestli na to vidíte, Pepsi, Nestlé, Procter & Gamble. Jo. Vladimír Ledin údajně říkal, že kapitalisté nám prodají pro vás, na které my oběsíme. Tak to je přesně to, co teďka dělá Procter & Gamble a Mars a Nestlé. Západní peníze platí proti západní propagandu. No a můžeme používat zákony, které už máme. My je nepoužíváme. O šíření nenávisti třeba, což byla právě věc, kterou využili v Litvě. Ta story Líza, kterou jsem trochu zmiňoval, tam ten novinář byl taky zažalovaný. Šíříte nám tady, že migranti znásilňují nezletilé holčičky, tak jako šíříte nenávist vůči migrantům. Z pro mě nepochopitelných důvodů německý soud usoudil, že se tomu novináři nedá prokázat úmysl. No, to, teda, nevím, asi prostě neúmyslně jdete na televizi a něco tam říkáte. No. Ve Spojeném království to dělá ten jejich mediální regulátor. Ten několikrát se znal, že Russia Today porušila ta jejich pravidla o nestrannosti a dali několikrát nějaké pokuty. V Lotyšsku tam šlo, tuším, o zpochybňování státnosti, že jo, prostě když budete říkat, že Česká republika nemá nárok na existenci a je to jenom kolonie Německa, tak já nevím, jestli vás zavřou, no, ale asi vás nenechají, jako abyste provozovali svoji televizi. No. A tady to poslední, tak tam šlo o to, že prostě vyhodnotili, že ten člověk, co tvrdí, že je ze Sputniku, tak ve skutečnosti dělá pro ruskou rozvědku, čili je hrozbu pro národní bezpečnost a vykopli ho taky. Jedna poměrně kreativní metoda, to se mi líbilo před americkýma midterms, Cyber Command Američanů normálně poslali maila těm lidem, kteří seděli někde v Petěrburgu nebo v Moskvě a snažili se provádět ty operace na sociálních sítích. Napsali jim něco jako víme, kdo jste a víme, co děláte. A oni samozřejmě přestali. Jo, protože, i když teda sedíte v Moskvě, tak nechcete úplně mít problémy s americkou armádou. Jako to, že to, co vlastně teďka malinko vidíte v tom Bělorusku, kdy protestující strhávají z těch omonovců, z těch policajtů masky, že jo? A v momentě, kdy oni jsou jako demaskovaní a je na ně vidět, tak už se stydí dělat ty věci, které jsou schopni dělat se zakrytým ksichtem, tak ten internet a anonymita na něm samozřejmě funguje podobně. A v momentě, kdy vám jako někdo tu anonymitu zruší, tak už se nepouštíte do těch operací, které nejsou úplně bezproblémové. No a musíme vyšetřovat, no, což je zase věc, kterou úplně nechápu, jak je to možné, že to neděláme. Zatím existuje jediná země na světě, která útok na svoje volby vyšetřovala, a to jsou Američani, který už mají, já jsem to nedávno jsem počítal, snad jako okolo 40 různých procesů na různých úrovních samozřejmě. V Evropě jsme měli minimálně 16 voleb a referend napadených od roku 2014. A nevím o žádný podobný investigaci. V momentě, kdy ale jako nevyšetřujete, tak samozřejmě nevíte, koho byste mohli potrestat. Že jo? No, tak tím v podstatě říkáte, že my si ty dezinformační útoky necháváme líbit a neděláme s nima nic, což je teda bohužel přesně to, co se teďka děje. No a to je vlastně všechno, co jsem vám tak nějak chtěl říct. Samozřejmě sledujte, co děláme, protože kvůli tomu to děláme, aby nás někdo sledoval. Jsme takový exhibicionisti a to je všechno. Tak, já děkuju moc za přednášku. Byl jsem upozorněn kolegou, že tam dorazilo poměrně velké množství dotazů, takže já tě poprosím nejenom o jejich zodpovězení, ale také o stručnost, abychom to stihli. A tím ti zase ten mikrofon vracím. Tak jo, pokud by monitoring provozovala vláda, jak můžeme zaručit, že se bude jednat o boj proti dezinformaci a ne o cenzuru? No, to je, tady se právě dostáváme k tomu hezkému rozdílu, jestli jako, jak my vládě věříme a jak jí nevěříme. Veřejnou kontrolou, no, co jiného, jako my jako občani máme, že jo?
jak nám někdo zaručí, že Andrej Babiš jako bude dobře řídit zemi v době covid krize? No, jako, nikdo vám to nezaručí, že jo? Máte prostě ty mechanismy, které máte. Jako máte, můžete chodit k volbám jako, a můžete číst noviny a sledovat, jako, co ta vláda dělá. No. Čili v podstatě jako u každého jiného problému museli byste sledovat, jaký jsou výstupy z té práce a co se děje. Já si myslím, že u nás to riziko není úplně reálný. Znám ty lidi, co to dělají na vnitru, nějaký ten monitoring, neveřejnej teda, působí na mě extrémně apoliticky a tak, že jako spíš politickým tlakům chtějí odolávat, takže tam jde spíš o to hlídat ty lidi, kteří teďka momentálně představují politické vedení ministerstva vnitra, aby je nechali dělat jejich práci a nezasahovali jim do ní. No. Ale že to úplně stejnou otázku můžeme mít na jakýkoliv jako jiný problém. Jak zaručíme, že ty politici budou dělat svoji práci, no musíme je kontrolovat a musíme jim to případně dát sežrat ve volbách. Nic moc jiného dělat nemůžeme. A samozřejmě ještě lepší by bylo, kdyby to nejenom dělala vláda, ale kdybychom měli ještě jako skvělý neziskový projekty, který s ní budou soutěžit a navzájem budete moct porovnávat, co kdo dělá. Že? To jako samozřejmě čím víc zdrojů, tím líp. Stejně jako máme vedle České televize, tak máme ještě jako Hospodářské noviny, tak pokud bychom měli vedle státního monitoringu ještě monitoring nevládní, já jsem jenom pro. Tady otázka z pěti palcema. Jak byste zhodnotili, jak se svět informuje o SARS-CoV-2? Jedná se spíše o nepřiznané nevědomí nebo dezinformaci. No tam bude obojí, že jo? protože se toho o tom šíří tak strašně moc, tak tam budete mít i naprosto nevědomé šíření dezinformací, čemu se říká misinformace. Když falešnou informaci šíříte nevědomě, ale jsou tam 100% dezinformace, například o tom původu. Někdy od konce ledna letošního roku se vlastně začalo šířit a bylo to nejdříve v ruském prostoru a postupně se toho chytila i čínská státní média, že ten covid vlastně nevznikl v té Číně, ale že to vzniklo, že to tam vlastně zavlekli Američani, což je jako takový echo těch dezinformací, které oni šířili už někdy od 40. 50. let. Jo. V 70. letech šířili, že Američani vynalezli AIDS, jo, za cílem vyhlazení nějaké části populace. Jmenovalo se to Operation Infection a je to jedna z mála věcí, ke který se Rusové přiznali. Jevgení Primakov, tehdy šéf SVR, což je jejich rozvědka, později premiér, tak ten právě přiznal, že tohle celé byla dezinformační operace KGB, že CIA je zodpovědná za AIDS. Kdykoliv se objeví nějaká nová nemoc, ptačí, prasečí chřipka a takovéhle věci, uvidíte okamžitě obvinování, že to Američani udělali, aby vyraždili nějaký části obyvatel. Tohle je samozřejmě cílená dezinformace, no ale pak samozřejmě můžete mít člověka, který tomu uvěří a bude to šířit neumyslně. Čili z jeho úhlu pohledu půjde o misinformaci. On neví, že šíří falešnou informaci. Abych to ještě víc komplikoval, tak z pohledu toho člověka, který tu dezinformaci vyprodukoval, jde jednoznačně o úspěch dezinformace, protože on ji šířil úmyslně a to, že ji někdo šíří neumyslně, to jsou prostě collateral damages. Jako. S tím vždycky, jakmile něco hodíte jako do publika, tak se tam vždycky najde jeden, dva lidi, kteří to budou chtít šířit, i kdyby to byla sebevětší blbost, už jenom proto, aby byli originální. Že jo? Prostě spousta lidí chce být originální. Jak máme věřit tomu, že vy nešíříte dezinformace? No zase úplně stejně jako s těma politikama, to musíte porovnat s tím, co říká někdo jiný a případně můžete sám strávit jako posledních 5 let sledováním těch Solovjevů a Kyseljevů. Neradil bych vám to, je to hrozně náročný na spotřebu antidepresiv, ty lidi jsou fakt jako jsou nenávistní a po té, co strávíte několik hodin sledování těch jejich shows, tak máte chuť zastřelit buď sebe, nebo je. To je podle toho, co by bylo rychlejší. Prostě já nevím, no. Je stejně jako když se rozhodnete věřit doktorovi, že ten lék, který vám dává, jako vás vyléčí, no tak jako můžete říct, jak vám mám věřit, ale to vás asi moc daleko nedostane, no. Hovoříte hodně o Rusku, jak byste řekl, že ovlivňuje USA a Čína. To je hezká otázka, dostávám ji docela často a jsem si poměrně jistý,
že nic takového, co je schopný udělat Rusko a co v poslední době kopíruje Čína, vám žádný demokratický stát nikdy neudělá. Právě proto, že tam si můžeme říct, no tak je můžete vy kontrolovat, že jo? Což v Rusku úplně nemůžete, nebo teda můžete to zkusit, ale skončíte třeba v Charité v Berlíně s nejnovějším typem novičoku. No. U nás fakt funguje ten systém protivah. Přestože nefunguje dokonale, to samozřejmě nefunguje dokonale, ale nějakým způsobem funguje. Krásný příklad jsou vlastně ty zbraně hromadného ničení v Iráku. Tam evidentně někdo z americké administrativy lhal. Kdo odhalil, že někdo z americké administrativy lhal? Americký média. Díky americkým médiím se to ví a díky americkým médiím vznikl ten povyk, díky tomu vznikl tlak na ty zodpovědné politiky, má to nějaké důsledky. Rusko pořád ještě lže o tom, že se střelil MH17. Nikdo tam nevytváří žádný tlak. V demokratickém státu to asi můžete zkusit, ale nemyslím si, že uspějete. Takovouhle ohromnou mašinu, kde ty dezinformace jsou fakt řízený nejvyšším vedením země, s pomocí všech tajných služeb, s pomocí všech ambasád na světě, s pomocí takzvaných médií, to prostě v demokratickém státě neuděláte. Tak, existuje nějaký zdroj informací, za kterého lze získat povědomí o dezinformacích, které běží po českém internetu? Určitě, určitě. Ten Kremlin Watch si myslím, že jsou docela dobří. To jsou evropské hodnoty. Pak ty čeští elfové, to si myslím, že je super taky. To jsou lidi vytvořený po vzoru litevských elfů nebo vůbec baltských elfů. Lidi, kteří mají civilní zaměstnání a svůj volný čas věnují tomu, že bojují s těma trolama, odtud ten název, že jako proti trolům bojují elfové, že jo. Čili například na sociálních sítích se občas pustí do nějaké debaty s nějakým trolem, což si myslím, že není úplně nejhodnotnější využití jejich času. Naopak to hodnotné využití jejich času vidím v tom, že oni infiltrují třeba ty sítě, které si přeposílají ty řetězové maily. To je přesně věc, která tam bych taky váhal, jestli by bylo dobře, aby to monitoroval stát, co chodí v soukromých mailech. Na druhou stranu je hrozně důležité, že to někdo dělá, jo? A je super, že to ty elfové dělají, protože kdyby to nedělali, tak vůbec nevíme, co se v tom ohromném vesmíru řetězových dezinformačních mailů, který zasahují statisíce lidí, vůbec nevíme, co se tam odehrává. Zaznamenal jste petici proti cenzuře? Poslední otázka, no, protože přetahujeme, já nechci tady kolegyni, která je po mně moc brát času. Úplně v pohodě se přiznám, že jsem vůbec nezaznamenal petici. Tak, a to je, což je teda blbá tečka, ale už to tak dopadlo. No. Tak jo, tak děkuju moc za dotazy, když tak pošlete maila nebo něco.